Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět, čar a kouzel. A dneska vás vítám u vlastně, dá se říci, stejného videa jako před týdnem zhruba. Žádali jste mě totiž, abych pro vás natočil další reakci na vystřižené scény z Harryho Pottera. Mně to přišlo jako dobrý nápad. Osobně, jak jsem říkal už v tom prvním díle, jsem se nikdy na ty scény nezaměřoval a tím pádem jsem většinu z nich prostě neviděl a proto se dneska podíváme na vystřižené scény z druhého dílu a to znamená z tajemné komnaty. A jak jsem zjistil, tak tady je dokonce 15 minut těchto scén, to znamená, že buď je tam hodně, nebo jsou zpracované tak jako minule, že jsou tam prostě napojené na ty původní scény. Já samozřejmě tady asi budu dělat nějaké střihy, je možné, že něco nám tady označí Warner Bros., takže možná tam nějaké střihy budou i kvůli tomu, nebo stlumená hudba a podobně. Ale samozřejmě pokusím se vám předat nějaké informace k těm vystříženým scénám, protože já jsem je sám neviděl, tak doufám, že mě budou bavit a pojďme se na ně podívat. Aha, strýci Vernonovi se nepovedl joke. To bylo ten jeho vtip o japonském hráči golfu zřejmě. I play. Occasionally. Hraju golf občas, jasně. Mrs. Smith. Where did you get your beautiful suits? Oh, all of my suits are tailor-made. Dudley? Wasn't there something you... Aha, okej, okay. Tak tady je mezi těma scénama taky docela rychlý střih. Tak jak vidíme, jak jsem říkal, tak to je fakt jenom vystřižená scéna, která, nejsem si úplně přesně jistý, jak ten rozhovor se ubíral v knížce, asi to tak nějak zhruba bylo a určitě si vybavíte, že ta další scéna vlastně navazuje tím, jak Harry jakoby drží ten dort, zatímco v knížce to bylo, myslím, úplně nějak tak, že ani nebylo vidět, že by, jako, že by to naznačil nebo tak. Dokonce v knížce si pamatuju, že to bylo nějak tak, že oni by to možná ještě nějak ustáli, uhráli na to, že oni řekli, že Harry je duševně nevyrovnaný, jenomže pak tam přiletěli sovy a proto ti Masonovi vlastně de facto utekli, protože paní Masonová měla, už jsem řekl málem paní Masonová, zdravím pana Mase, jestli se dívá, že měla strach prostě z ptáků, tak proto utekla. No, každopádně vidíme, že další scéna se odehraje v obchodě Borgina a Berkse. To si určitě vybavujete, jak tam to Harry kňapla ta ruka. A schoval se v rozplývavé skříni, pokud se dobře pamatuju. Jejíž druhá polovina, nebo respektive druhá skříně v Bradavicích. Potom toho využijí smrti jedi v šestce vlastně. Don't touch anything, Draco. Yes, father. Tak tohle tam tak nějak si myslím bylo, že tam přišli a že se nemá ničeho dotýkat, teď prostě kde co tady, ale měla by to být scéna s tím prodavačem. Teda si myslím, že tam neprobíhala úplně přesně tak. Mr. Malfoy, what a pleasure to see you again. And young Master Malfoy too, delighted. I must show you, just in today and very reasonably priced. I'm not buying today, Morgan. Ano, on vlastně tam přišel jako se zbavit nějakých předmětů kvůli prohlídkám, tak ten je prostě přivítal. Jo, mladý pan Malfoy také přišel se podívat. A to je ruka slávy, největší pomocník lupičů a zlodějů. To za chvilku bude, možná. You are aware, no doubt, that the Ministry of Magic is conducting more raids on private houses. Even rumors of a new Muggle Protection Act. Ano, teď tady mluví vlastně o zákonu na ochranu mudlů, který vlastně Arthur Weasley prosazoval. Wizard blood is counting for less everywhere, I'm afraid. Not with me. Anyway, I brought a few items from home that might prove jak jsem říkal, chtěl se prostě zbavit nějakých předmětů. Poisons and the like. Look at this. That particular item is not for sale. I understand. It has unique qualities. One wouldn't want to see it falling into the wrong hands. Tak to nevím, co bylo za předmět. Tak ty. Ano, tam je to nějak tak, že jsi to Draco prohlížel a už to vypadalo, že otevře tu skříň, ale neotevřel. You can keep the box.
What did I say? Ano, přesně, tak nějak on ho zavolal v poslední chvíli. Jak mu stava sebral ty prachy. Sorry, father. OK, tak tahle scéna je docela škoda, že tam nebyla takhle. It's a pleasure to do business with you, Mr. Wolf. Always a pleasure. Jo, a potom jak oni odešli, tak na ně začal pít hnedka. Pardon za to sprosté slovo. Looking for something? No, I'm just in the wrong place. Sorry. Okay. Thank you. To tam už je taky nebylo při tom odchodu. A ani si nevybavuju, jestli to bylo v knížce teďka. Myslím si, že ani ne. No, další scéna nám bude evidentně začínat u odletu autíčka. There we go. Now. All we need to do is find the Hogwarts Express. Jediné, co musím najít, je Express. No problem. Víš, jak se s tím létá? Žádný problém. A tohle už tam bylo. Takhle ta scéna byla jenom takový krátký vystřížek. Look out! OK. To jsem vůbec nevěděl, že tam bylo. To si myslím, že určitě v té původní verzi chybí. Tak rychločáry tam původně byly. Tohle určitě spousta z vás neví, pokud jste nečetli knížku. Tak vlastně Harry, tady je to v trošku jiné situaci evidentně, ale v jedné scéně prostě šel se špinavýma botama do hradu a Filch si ho zavolal k sobě do kabinetu. A jak tam potom od tu doby odběhl, protože slyšel nějaké zvuky, tak Harry tam našel dopis od rychločár, což byla nějaká jako taková pofiderní firma, která vás měla naučit kouzlit, i když jste vlastně de facto kouzlit nemohli, že mě nějak jako tvrdila i Motákovi Filchovi, že se to může naučit. Mr. Filch, you dropped this. A hlavně se přesto dozvěděl, že je Moták, což pak jako dál využili někteří na to, že vlastně si mysleli, že Harry vlastně útočil na ty další postavy a tak. Vidíte, že Filche to moc nepotěšilo, že se to dozvěděl. I'm Colin Creevy. I'm in Gryffindor too. Hi, Colin. Nice to meet you. Say, do you think your friend here could take a photo of me and you standing together? You know, to prove I've met you. It's for my dad. He's a milkman, you know, a muggle, like all our family's been until me. No one knew all the odd stuff I could do was magic till we got our letter from Hogwarts. Everyone just thought I was mental. Jo, tak už mám daleko lepší pocit, že jsem Colina dal do nejotravnější postav. On byl strašně jako Harrym tak nějak posedlý a protože to bylo pro něj všechno nové, tak chtěl všechno vyfotit a zdokumentovat a poslat svému otci, který byl mlékař a taky chtěl, aby Ron spolu vyfotil. I see you've all bought a complete set of my books. Well done. Now, I thought we'd start today with a little quiz. Nothing to worry about, just to check how well you've read. Tak tohle je super, že to mě docela mrzí, že to tam nedali, protože tohle bylo přesně jakože takové vystížení Lockhartovy nátury, že vlastně on se pochválil, že mají všechny jeho knížky a dali jim test, který vlastně se skládal z otázek jenom o něm a z toho, co bylo v těch knížkách, ale jako typově ne, že jako prostě jak jsem zabil něco, ale prostě jakou barvu mám ráda, tak jo, vidíte to. What is Gilderoy's Lockhart favorite color? Jaká je nejoblíbenější barva Zlatoslava Lockharta? Jaká je jeho největší, co by si nejvíc přál, ne, ambition, nebo ne, čeho by chtěl dosáhnout, tak? Jaká je dosud podle vás největší úspěch Zlatoslava Lockharta? Kdy jsou Lockhartovy narozeniny? A co by byl pro něj nejlepší narozeninový dárek? How many... Jo, už vím, co to bylo. Kolikrát vyhrál to soutěž o nejlepší úsměv v týdeníku čarodějek, bez tak. What is Gilderoy Lockhart's favorite color? Ano, přesně tak. What is Gilderoy Lockhart's greatest achievement to date? Ano, a nakonec to dopadlo tak, že... You have 30 minutes. Start! To potom pochválil Hermionu za ten kvíz, že ho dala nejlíp. No. Že si pamatovala i jeho oblíbenou barvu, což je světle fialová, by the way. Tut. Hardly any of you remember that my favorite color is lilac. Ano. But Miss Hermione Granger knew that my secret ambition is to rid the world of evil.
and market my own range of hair care potions. Že si přeje zbavit svět zla a prodávat své vlastní šampony nebo kondicionér nebo něco takového. No kosmetiku, něco takového. Tak to je škoda, že ta scéna tam nebyla. Ok, něco fanfarpálového. Asi to bude tady to, jak Harryho ten potlouk pronásledoval ještě před tím soubojem s Malfoyem, protože ho pronásledoval vlastně strašně dlouho. Tak to byla docela pěkná scéna teda. Tak to tam nějak bylo na začátku. That Lockhart's something, isn't he? Awfully brave chap. Justin Finch-Fletchley, Hufflepuff. Oh, nice to me. I'm... I know who you are. We all do, even us Muggleborns. Let me introduce. Jo, vlastně on se tady seznámil s Justinem Finch-Fletchleym, s kterým jakože byl docela kamoš po zbytek toho roku, nebo teda roku, po zbytek jako studia, ale v tomhle díle vlastně byla taková trošku zápletka, že on měl tu teorii, že prostě jde Harry taky po mudlech, že jo. A až potom jako v nějaké, je nějaká myslím přímo scéna, kde se mu šel omluvit, protože potom co byla napadena Hermiona, tak řekl prostě, že to by nikdy určitě neudělal. Professor Snape. Tak to je nějaká jenom taková asi předělová scéna, která někde měla být. Harry s Hedvigou nad jezerem. Moc hezký záběr teda, o kterém teda... Chápu, že si třeba rozhodli ho vynechat. Kdo jsem, Hedvig? Co jsem? To je asi nějak v ten moment, kdy právě pochyboval o tom, jak na tom jako je reálně, nebo tak. Tak teď jsou v knihovně, asi tím pádem, u Madame Pincové, která tam sedí vzadu. A odsud on vlastně pak asi odcházel, když zaslechl ty hlasy, něco takové? So anyway. Jo, a tady ten Justin Finch-Fletchley se o tom nejspíš bude bavit teď s těma. I told Justin to hide up in our dormitory. I mean to say, if Potter's marked him down as his next victim, it's best to keep a low profile for a while. But why would he want to attack Justin? Well, Justin let it slip to Potter that he was Muggleborn. Jo, takhle, ne, počkej, Justin... Jo, teď, tak, to, tak toho někdo jiný obvinil, teď jsem se do toho trošku zamotal, ale to vlastně, oni tak nějak jako měli, že jo, tu teorii, že Harry je ten Zmiozelův dědic, že napadá tam toho a tam toho, a teď právě jako zmínil to, že ho napadá, protože zmínil, že je z mudlovské rodiny. A právě, že jo, že se odhalilo, že Harry mluví hadí řečí. Jo, že se bavili, že prostě nejsou zlí. Harry always seems so nice, though. Jo, a to Hannah Hebotová ho bránila, myslím, to bylo. That's probably why you know who wanted to kill him in the first place. Didn't want another Dark Lord competing with him. Jo, říkal, že vlastně proto chtěl zabít Harryho, protože nechtěl nějakého konkurenta Voldemort, jakoby. Okej. Okay. Co je tohle za scénku? Že by to bylo jak... No, počkej, já jsem říct, kde zase lehne ty hlasy, ale to asi ne. Hello, Harry. You all right? Aha. What are you doing here? Tohle je docela podstatné, že vystřílili, protože vlastně někdo vraždil Hagridovi kohouty a kohoutí vlastně kokrhání je to, co zabíjí bazilišky. Jo? Proto, paradox je takový, nebo taková ironie, to je, protože oni se rodí z slepičích vajec vysezených ropuchou, tak kohouti jsou vlastně nasraní, že jim někdo sebral vejce z kurníku, tak proto je zabíjí. A on tam teda, ono to tam ve filmu je, akorát jak tam Hagrid vletí do té pracovní ředitele v jeden moment, tak tam jde vidět, že toho kohouta má taky v ruce. Ale tady to vlastně nikde doteď nebylo. Jo, a že vlastně šel za ředitelem, aby mu dovolil udělat magický plot, jako, který mu ochrání ty slepice. It's nothing. Look, I better get going. I've got a lot of studying to. A vánoční scény jsou vždycky pěkné tady v těch prvních dvou dílech. Tak tohle vypadá hezky. Jo, tak to je hezké, protože ono tam bylo, že vlastně Fred a George mu trošku ulehčovali tu situaci tím, že oni chodili s ním po chodbách a volali prostě tady je Zmiozelův dědic a takhle prostě, že si to dělají prdel. Ale Harry z toho byl spíš jako rád to v tom. Fred and George just having a laugh. Jo. Okay, so half the school thinks you're nipping off to the Chamber of Secrets every night. Who cares? Maybe they're right.
No, Harry prostě měl strach, že to tak opravdu je, že může být tím Smilzovým dědicem. Oh, come on. Podle nějakých souvislostiší. What else don't I know about myself? No. Look. Maybe you can do something. Even something horrible. And not know you did it. You don't believe that, Harry. Možná. I know you don't. Jako měl strach, protože to může dělat, i když třeba. And if it makes you feel any better, Malfoy is staying for the holidays too. Why would that make anyone feel any better? Because in a few days the Polyjuice potion will be ready. Jo, ha, tak tady se baví o tom ještě vlastně o tom mnoholičném lektvaru, že Malfoy zůstává taky na Vánoce v Bradavicích, takže ho budou moc využít ten čas na to. In a few days we may truly know who is the heir of Slytherin. Tak tohle je scéna, kde obráčili Kreba a Quilla. Hezky. Well, did you get the hairs? Oba dva mají vlasy? What are those? Slytherin robes. I had to sneak them from the laundry. Ukradla uniformy z prádelny. Are we going to drink that? We'll have exactly 1 hour before we change back into ourselves. Jo, jo. Oni tam ve více dílech bylo řečeno, že to vypadá jako bahno, ten lektvar, tak ti se asi probrali. Ale jak se nějak potkají, tam myslím bylo, to možná je to tady ještě jednou. Já ti, jak se postupně přeměňovali zpátky. There's a name in the story. Tom Marvolo Riddle. Jo, to je jak zkoumají ten deník, když ho našli poprvé. Vlastně Harry ho našel v té umývárně, protože Ginny se ho tam pokusila utopit. Tom Marvolo Riddle? Hang on. I know that name. Jo, a Ron si to jméno pamatoval proto, že musel za trest čistit plakety. Of course. That night I had detention. My job was to polish the silver in the trophy room. I remember. Because I kept burping up slugs over Tom Riddle's trophy. What was the trophy for? He won the war 50 years ago. Special services to the school or something. Za mimořádné služby škole. 50 years ago, are you sure? Yeah. 50 let zpět? Don't you remember what Malfoy told you? The last time the chamber was open was 50 years ago. But that means Tom Riddle was here. Jo, na ošetřovně je to proto, že Hermiona se vlastně dávala dokupy z té přeměny. At Hogwarts when it happened. What if he wrote about what he saw? It's possible he knew where the chamber was. Jo, a spekuluji, že třeba mohl vědět. What sort of creature lives in it? Všechno a zapsat to do toho deníku, tak. Ale oni ho nějak zkoumali i kouzly a nic se tam neukazovalo, že jo, samozřejmě. It's a brilliant theory, Hermione, but there's just one flaw. There's nothing written in this diary. Do you mind? Jo, on ji poslal jako pryč, jo. Jo, jasně. Kdyby to, a to by bylo hezký detail, kdyby to bylo myšleno jako šedá dáma, kdyby to, ale to vlastně ani nemohlo být, že nebylo napsané v ty knížky snadaní v tu dobu všechny. Jo, když by tam seděla a věděla prostě, že on si píše do toho deníku Toma Riddla, to by bylo strašně cool. Tak, to je asi ta scéna, jak se... Ron, Ron, wake up. Oh. It was Hagrid. Hagrid opened the chamber of secrets 50 years ago. To měl udělat Hagrid po tom, co čuměl do toho deníku. Aha, OK, tak to bylo jenom vystřižené. A co je tady? Jo, to je... No ne, chtěl jsem říct, jak mu vykramovali ty věci. Ale tady jde pro plášť, protože tam někdo spí. A to je asi, jak se vypravovali za Hagridem, bych si tak tipnul, že to je. Aha, to tak asi bylo. A to je něco ze zapovězeného lesa. O, autíčko. Jo, a to tak myslím bylo, že ho potkali už před... nebo ne? It sounds like something big. Big. Harry! Ono je pak z ničeho nic se zachránilo, to je ono. Must have been here all the time. Říkali, že zdivočilo v lese. Ano, ano, ano. Come on, we don't want to lose the trail. Tak nesmíme ztratit cestu.
dobře. A jdeme dál. Jak jsme na tom? A to je poslední scéna, aha. Tak tohle byly všechny scény teda z tohoto dílu zřejmě. Musím říct, že teda jich tady chybělo opravdu hodně, což jsem až překvapený. Musím říct, že jich tady nebylo tolik, které bych označil za nějaké zásadně důležité, ale byly to hezké detaily, které by tak trošku dotvořily ten příběh. Je to čtvrt hodina, což v takovém filmu už je dost, ale myslím si, že třeba v tom předchozím díle to bylo nějakých 9 minut, možná, že část toho se dalo použít. I tady myslím si, že třeba aspoň ta scéna, kde o tom mluví Hagrid a tak, když je to tam potom jich zmíněno, že vlastně to kokrhání kohouta, myslím, že to tam je řečené potom, jak dostane ten lísteček Harry od z Hermioniny ruky, tak že by to možná bylo fajn, ale celkově se mi ty scény líbily, přišlo mi to zajímavé a já doufám, že vám přišlo zajímavé tohle video, pokud jste scény neviděli, tak já jsem to měl taky dneska poprvé takhle, pokud se vám video líbilo, tak budu moc rád, když dáte like, pokud vás fakt baví tady tato série, tak určitě to dejte vědět do komentáře, rád pro vás připravím reakci na další díly. No a teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.